Nazar Bazar, já jsem Luce a vítám vás u dnešního blogu. Jak víte už z názvu, jde o Mirákulum, je to zábavní park, obrovský, venkovní. Naštěstí jsme měli hezký počasí, i když podle zpráv to vypadalo bledě, ale my jsme stejně nakonec ráno vyrazili a udělali jsme dobře, takže si to užijte a doufám, že se vám to bude líbit. Je to tady nádherný, já už jsem tady podruhý a těším se opět zase na to, až si to tady prohlídnu. Tak jo, tak jdeme na to. Všechno z dnešního vlogu a já se budu těšit zase na příště. Mějte se moc hezky a papa! Tak jo, tak tohle je všechno z dnešního vlogu. Já se budu těšit. Tak jo, tohle je všechno z dnešního vlogu. Vítej mi tady vlasy.
Tak jo, tohle je všechno z dnešního vlogu a já se budu těšit zase na příští video.